Vítejte u Zpráv živě. Jmenuji se Lucie a jako obvykle vás proberu těmi nejdůležitějšími událostmi uplynulého týdne. Adobe v týdnu uspořádal výroční konferenci Max, na které oficiálně ukončil vývoj edice Creative Suite. Nově tedy bude prodávat Photoshop a další programy pouze v rámci edice Creative Cloud, která se od té předchozí liší hlavně v tom, že se jedná o předplatné. Nové verze programů z balíku se na trhu objeví v červnu a pro české zájemce budou k dispozici od několika desítek eur měsíčně. Microsoft oznámil 100 milionů prodaných licencí Windows 8. Po 6 měsících od uvedení systému na trh se tak tedy osmičkám daří stejně dobře jako před několika lety sedmičkám. Má to ale přeci jen jeden háček. Microsoft až do jara nabízel Windows 8 za velmi zvýhodněnou cenu okolo několika set korun. Otázkou tedy je, jak dlouho mu bude trvat pokořit 200-milionovou hranici. Tesco rozšířilo prodej potravin přes internet i do Brna. Služba byla doposud k dispozici pouze v Praze. Objednávat můžete přes internet, případně skrze aplikaci pro mobilní telefon. Zboží si vyberete podobně jako v obchodě, včetně třeba vážených uzenin, a prodejce vám nákup doveze až do 10. hodiny večerní. Podle toho se nakonec odvíjí i cena za dovoz, která začíná na necelých 60 korunách. Mozilla zveřejnila nový projekt Orbix. Jedná se o multimediální dekodér pro streamované video, který je celý napsaný v JavaScriptu. Díky tomu by měl běžet v každém moderním webovém prohlížeči. Orbix má sloužit nejen ke streamování běžného internetového videa, ale také obrazu her a desktopových programů. Ty pak mohou běžet na výkonném serveru a prohlížeč bude fungovat pouze jako tenký klient. Na ukázkách Mozilla předvedla třeba náročné 3D Studio Max, které běželo streamované uvnitř Firefoxu. Vlasy herních postaviček a virtuálních herců ve filmech budou možná opět o kus realističtější. Dvojice inženýrů totiž předvedla novou technologii skenru, který nasnímá skutečné vlasy a převede je na digitální model, který pak mohou použít grafici. Právě vlasy jsou přitom častým kamenem úrazu, jejich počítačová modelace je totiž poměrně složitá. Antigua a Barbuda pokračuje v přípravách prvního obchodu s muzikou, který bude porušovat autorská práva a přesto bude zřejmě legální. Jde o vyvrcholení letitého sporu ostrovní země s USA o internetový trh. USA v minulosti zablokovali přístup Američanů na ostrovní sázkařské weby, což způsobilo zemi ohromnou škodu. Antigua a Barbuda si stěžovala u Světové obchodní organizace a ta jí kupodivu dala za pravdu a umožnila ztrátu vyrovnat takovým způsobem, že bude ostrovní země prodávat americké filmy a muziku, aniž by odváděla autorské poplatky tamním svazům. Podobný web zatím sice ještě neexistuje, Antigua a Barbuda už ale připravuje výběrové řízení. V Americe se už nějaký pátek prodávají chytré brýle Google Glass pro omezený počet zájemců. Internet se tedy plní dalšími a dalšími videi, která jsou natočená zcela novou perspektivou. Novým přírůstkem jsou tak záběry očima basketbalisty během hry a také hokejového hráče. Je docela možné, že jednou uvidíme z mistrovství světa v hokeji i tyto nové záběry, kterým se přibližují snad jen outdoorové kamery na helmu. To byla pro dnešní den poslední zpráva, ale vy se ještě můžete podívat na Týden mobilně s Honzou a Filipem, zítra pak na vás čeká pravidelný Týden živě. Mějte se hezky, nashledanou.